Krásu, to je křupání kostí. Jo, je už to tady. Ahoj lidi, tady Tarja, vítejte u dalšího dílu série Plním nesmyslný úkoly fanoušku. Bez vás, bez mých fanoušků by tato série nebyla uskutečněná, nešlo by to, protože já vás vždycky na mém Instagramu Taras Povorozny, který bych byl moc rád, kdybyste sledovali, vyzvu k tomu v Instastoryčku. Tak a teďkonc mi do ankety pište nesmyslný úkoly a já si z těch hodně úkolů, fakt nesmyslných doslova, vybírám ty, který jdou vůbec uskutečnit, takže já strávím hodně času nad tím vůbec vybírat ty úkoly. Před natáčením vždycky vyberu a pak jdeme na to. Já doufám, že se vám tohle video bude líbit, pokud ano, dávejte lajky a my jdeme postupně na gauč. Tak, co to bude? Udělej stojku na kuchyňský lince. OK. Jdeme na stojku na kuchyňský lince. Tohle si odložíme, ano, dámy a pánové. Pořádně se posilníme. Jdem na to. Pojď kam, pojď si. Bacha strop. Drž. Dobrý, mám to. To byla kuchyňská linka a moje stojka. Jdeme na další úkol, jo, to bude jistější. Vy už jste tady, cože, vymačkej si dvě rajčata na obličej. To by šlo, to není problém. A ještě mi zbývá jedno a tohle ještě není domačkaný, tak já se na to zase lehnu s dovolením. Jsem se málem utopil. A to mám ve očích. To pálí, to pálí, odkud to pálí, proč to pálí? A to bolí, au, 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 mami. Dobrý. Další úkol splněn a my jdeme na další úkol. Už nechci. Fuj, to smrdí. Dej si co nejvíc šlehačky do pusinky. Ne, do pusy, jdem na to. Jo, vy jste tady, jdem pro šlehačku. Tady je šlehačka. To je docela dobrý. Já mám to dechat. Tak, splněno, jdem na další úkol. Prosím, vysyp mouku na své auto a vysmátý smajlíky. To určitě, to bych nikdy v životě, jdem na to. Lidi, tohle je moje milované autíčko a vy to moc dobře víte a zatím jsem ho nijak nešikanoval. Tohle bude největší šikana mýho auta. No dobře, pak máme ještě jeden úkol s autem a na to se těšte ve videu. To bude velká legrace a sranda, uvidíte sami. Vítejte u slow motion záběru. No už to tam je, já jsem nechtěl ještě. Co jsem to proved? Co jsem to udělal? A co s tím teď? No, necháme to, no dež to směje. Jdeme na další úkol. Cože? Skoč z okna, připadu zařvi nějaké moudro. A je tam hodně chyb, ale chápu to a jdem na to. Hej, to jsou fakt nápady, moudro, jo, moudro, jasný. Jaký moudro vám mám jako říct, jako to jsem jako všelijaký, tyvo. Jo, aha, teď mělo být to moudro. Jo, hele, nešlapejte do hoven, protože to smrdí. Díky, ahoj. Au. Jo, já mám klíče tam. Aha, jo. Tady byly klíče, já jsem... No, nemyslel jsem, jo, nejsem chytrý člověk, chápu. Další úkol je... Skoč o kameramana Wolfspin. Kameramane, to dáme. Cože? Máme stativ a jdeme dělat o kameramana, o tebe, Wolfspina. Dáme pánové, tohle je Patrik, můj držič kamery. Zapři se.
Musíš držet, to vůbec nedrží, to takhle se rozsekám, to bude bolet. Je to tam, máme další úkol splněný. Yes. Lidi, jak mi tohle mohl někdo napsat? Vlez do záchoda tady je, jako to si má právě takové Harryho Pottera a pak se jako spláchnout a právě se dostat na ministerstvo kouzel nebo co? Zase mi spadnul mobil, kurde fix! Jako vážně lidi, vlez do záchoda? Vlez jsem do záchoda! Jsem pán světa, jsem v záchodě. Tak, počítá se to? Chcete, abych to spláchnul? Moje nohy to studí! Splněno. Ano, úkol je splněn. A neříkejte, že ne. Co to je? Co to jako je? Utrať nejméně 1000 kč za alkohol. Hele, jako... alkohol nepijte do 18 let, je to nezdravý a jdem na nakupování. Okej. Jdeme. Oh, ježiš, to je tak těžký. Oh. No já jsem nakoupil teda víc, jak za 1000. Jo, utratil jsem trošku víc YouTube money, než jsem chtěl a teď si to jdeme rozbalit, jo? Ale máme tu pár flašek, jako nic podstatného, jo? Přestím. Je! Ježíš, dobrý? Takže lidi, tohle jsem nakoupil a mám splněno, každopádně upřímně řečeno, úkoly, který mi šáhají do peněženky, moc rád nemám. My jdeme na další úkol. Co to jako je tohle? Dej tento úkol do videa mozek a hovno. Co z toho mám jako chápat? Jseš ve videu, ale příště dej nějaký úkol, prosím. A my jdeme na další úkol. Dej si na hlavu koš. Jo, to je mnohem lepší úkol. Stačí to tak? Je to dobrý? Tam byl nějaký bordel, lidi, sakra. Kdo by byl řekl někdy, že tam bude bordel jako v koši, že v popelnici nebo v kontejnerech jsou... Jo, aha, že jste tady, sorry. Sněz hořčici s Kinder mléčným řezem. Jako já už tady jako jím, jo, ale jdeme na to. Jo, tady je lednice. Dobrý. Co a čistý talíř, tak. Tak nějak decentně, jo? Ona je strašně silná, ta hořčice. Raspberry, malina, ano, malina a kozácká hořčice. No, jdem na to. No, uvidíme. Ty vole, fuj. Fuj, jdeme na další úkol, tohle nedělám. Fuj. Co to jako? Udělej zase nějakou mňamku. Hele lidi, teď vy víte, že jako vařím fakt luxusně, tak proč jste prostě furt zvědavý na to, jestli někdy něco podělám? Teď moc dobře víte, že jsem nejlepší kuchař na světě. Lidi, pro dnešní jamku jsem se rozhodl vytáhnout 100 let starý plísňový věci z ledničky. Tady vidíte plíseň číslo 1, vidíte ten citrónek, tak to je plíseň číslo 2. Hej, tohle je smetana, jo? Lidi, když tak, jo? Počkejte, koukejte. A my si to dneska tohle všechno, prosím pěkně, dáme dokupy, protože tohle je prostě jakoby, to musí být nádech historie, minulosti a tak dále. Tohle to chce čas, než uděláte takovou jamku. Já si myslím, že to bude nejlepší jamka v historii tady toho vaření společného. Tady tohle to jako opatrně. Ať to má říz, jo? Tak, dneska musíme vařit s tímhle. Pak tu máme ještě rýži, 2 dny starou. Tak, jenom na ochucení, víte co? Dobrý. Bordel. To ochutíme, ať to má šťávu trošku čokoládou, jo? Čokoláda, no ježiš, to je. Jo, musíme ještě trošku pepře, víte co, dochutit to, víte, jak to bude dobrý vůbec, víte? Prosím, tady, já se toho bojím dotknout, lidi, dneska je to fakt humus největší, kategorie, jas. Jo, vy už jste tady, sorry, jdi ven a běhej, ale jako blázen. No, to nebude problém. Další úkol je, sejdi jedno patro po rukou, tak jdeme na to. Tak
Tak jo lidi, jdem na tu stojku, respektive na to sedít jedno patro po rukou. To bylo jedno patro lidi, já nevím jestli jsem červený nebo nejsem, ale... Odpadly mi ruce. Jdem na další úkol. Jste blázni? Udělej kotrmelec ze schodu. Já bych chtěl vidět vás, jak dáte kotrmelec ze schodu. Dáváte mi úkoly, co sami ani nezvládnete. Styďte se. Proč to po mně házíš? Promiň, to bylo na diváky. Jako lidi, tohle byl blbej nápad. Já vím, že mě bude něco bolet. Dělej. Jak dělej? Jsi to zkusal? To bolí, kam? Fakt to bolí, věc mi. Au! Já se to ne, kam ne? Něco pro mě. Udělej v každé místnosti kotoul. Jdeme na to. Tak, teď jdeme tady vedle, na chodbě. Dobrý. Málo prostoru. Au, to nejde. Dobrý, máme. Máme, dobrý, ve skříni. Tam to nejde. Máme, dobrý. Au, moje koleno. Máme, můžeme jít na další úkol, kotoulem. Jak jinak? Tak, musíme mít hezky plochý telefonek. Jo, aha, sorry. Skoč beko na pomeranč. Dobrý úkol, ale až dožehlím tady telefon, jo? Yeah, ještě z druhé strany, jo? To je pohoda. Díky, jdem na to. Rozhodl jsem se tohle dělat radši venku, protože nechci mít pozdech všude oranžovou barvu rozstříklýho pomeranče. Dáváme si pomeranč sem, takhle, ano. Neboj, všechno bude dobrý. Jo, myslíš jo? Já nevím teda na co se chystáš, ale nelíbí se mi to. Buď v klidu, hele, nic hroznýho to pro tebe nebude, uvidíš sám. Lidi, a teď bude nejtěžší to, trefit se na něj samozřejmě, nevím kam přesně poletím, jak daleko. Jo, jasně, trefil jsem ho na první dobrou. To je docela těžký to trefit. Yes, ty krávo, já to mám úplně mokrý. Úplně mokrý boty lidi, tady ponožky mokrý. Trefil jsem to na poprvý docela jako, nečekal jsem to. Jo, na poprvý. Jo, na poprvý to bylo. Ten pomeranč chutná po backflipovi. No jo. Vážně, vem si vajíčko a rozprskni ho o svoji audinku. Tak nejdřív mouka, pak vejce, tak rovnou si tam můžem upíct vánočku například. Ne, to nepůjdu. Ne, dobře, já už jdu. Máme to tady lidi, jak jste si přáli. A je to jednoduchý, tohle vejce skončí tady na kapotě. Ještě před chvilkou jsme tu měli úkol, že jo, s moukou, tak pořád to tady je. Nikdo si to nevyzbíral, aby z toho upek doma nějaký koláč. Tak jdeme na to ve slow motionu. Ne, kam tu tečeš, kam? Kámo. Co to je zase? Já jsem celý.
takhle a můžeme tady vařit. Péct. Natáčení na baterky, abych vám řekl pravdu. No, je to na baterky. Je to na baterky, není to v zásuvce. Taky lidi, jsme na konci tohohle videa. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, dávejte lajky, budu moc rád, taky odebírejte tenhle kanál, dávejte zvoneček, ať nepřijde to už žádný moje video. Děkuju všem, kteří do tohohle dílu poslali nesmyslný úkoly fanoušku a pokud i vy byste chtěli být součástí téhle nejšílenější crazy série na mém kanálu, tak sledujte mě na Instagramu, tady máte napsaný Taras Povoroznik. Funguje to tak, že já vždycky dám storíčko, tak a teď mi posílejte do ankety nejšílenější úkoly a vy mi píšete nejšílenější úkoly. Takže pokud budete sledovat mě na Insta storíčkách, tak vám neuniknou tyhle ty skvělý další díly. Pokud byste mě chtěli vidět, tak máte příležitost o letních prázdninách, máme tady kempy, tady máte www.tarikemp.cz, tam se můžete zaregistrovat. Jsou to letní parkourový kempy, kde se trénuje parkour, vidíte tam mě, máme tam autogramiádu, focení, pokec, trénink a spoustu dalších věcí. Já jsem tam jeden den na každém turnusu, takže si užijem spoustu legrace a budete mě mít až po krk, to vám zaručím, to se nemusíte vůbec bát. Nebo kdybyste chtěli od října opět navštěvovat moje workshopy, to jsou srazy s fanouškama, s parkourovými tréninkama, tak na stránce tari.cz/workshopy určitě vás rád uvidím a tenhle ten skvělý merch, který určitě nesmrdí vajíčkama, protože prostě je novej, samozřejmě najdete na stránce youtube.cz. Já se s váma loučím, pozdravujte mámo, uvidíme se společně u dalších videí. Až u do popisku, běžte tam, máte na všechny odkazy, ahoj. No fuj, tady ty jsi prase. No tady ty jsi prase. To není možný. To je dobrý, toho si nikdo nevšimne. Dobrý, jdeme, jako nový.